Ahoj děti, podíváme se na stranu 39, je nadepsána písemné dělení jednociferným dělitelem dělení bez zbytků, které jsme si vysvětlili na předchozí stránce. To byl takhle dlouhý postup a my se nyní podíváme na cvičení 1, kde si přečteme zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti na zkoušky správnosti, abychom nezapomněli. V úloze A budeme počítat příklad 396 děleno třemi. Nejdříve si zaškrtneme první číslo dělence a porovnáme s dělitelem. Mělo by být větší nebo rovnat se. 3, 3 rovná se můžeme počítat. 3 děleno 3 rovná se 1. Jedničku zapíšeme do výsledku zbytek 0. 0 napíšeme tady po trojku, ale my máme takovou pomůcku, že odzadu budeme násobit. 1 krát 3 rovná se 3. A kolik chybí do 3? 0. Tak, máme vypočítáno a teď se píšeme další číslo, druhé. 9 děleno 3 rovná se 3, zapíšu do výsledku, zbytek 0. Ale odzadu budu násobit 3 x 3 rovná se 9 a kolik chybí do 9? 0. Sepíšu třetí číslo. 6 děleno 3 rovná se 2 a zrovna použijí tu pomůcku 2 x 3 rovná se 6 a kolik chybí do 6? 0. Takže tady opravdu je zbytek nula žádný, ale teď nesmím zapomenout na zkoušku. 132 krát 3. Tak, vemu si pravítko, pěkně přiskočilo, podtrhnu a násobím. 3 krát 2, 6, 3 krát 3, 9, 3 krát 1, 3. Takže tenhle ten součin by měl být roven a je roven dělenci. 396, 396. Já jsem počítal. Dobře, no a teďka je řada na vás. Vypočítejte další dva příklady. No a já vám za chvíli, protože si přerušíte video, ukážu řešení. Tak, máme. poctivě vypočítáno. Ano, tak. Já jsem počítal. Uh -huh. Jsem počítal dobře. A tady, jak jste počítali? Zatrhli jste si dvojku. Vydělili, protože to je rovno nebo větší a tady je to rovna dvě, děleno dvěma rovná se jedna a teďka zpátky násobení jednou krát dvě rovná se dvě a kolik chybí do dvou? Nula. Šestku jsme sepsali, šest děleno dvěmi rovná se tři, třikrát dvě rovná se šest a kolik chybí do šesti? Nula. Osmičku jsme sepsali, 8 děleno 2 mi rovná se 4 a zrovna ze zadu vynásobíme 4 x 2 rovná se 8 a kolik chybí do 8? Mi? 0. Tak, dobře, jdeme na další příklady. První vypočítám já a další už zase vy. Zatrhnu devítku, porovnám s osmičkou, to je větší, můžu počítat. 9 děleno 8, rovná se 1 a 1 zapíšu do výsledku a počítám zezadu. Jednou krát 8 rovná se 8 a kolik chybí do 9? 1. Sepíšu další číslo. 12 děleno 8. Mhm. Tak to je také 1. A teďka zbytek 4. Jednou krát 8 rovná se 8 a kolik chybí do 12? 4. Mhm. 48, protože jsem sepsal osmičku, 48 děleno 6, 8 rovná se, už mi to lezlo do pusy, 6, 6 x 8, 48. A kolik chybí do 48? 0, to je zbytek. Tak a teďka ta zkouška správnosti 116 krát 8, vezmu si pravítko potrhnu, násobím ze spoda nahoru. 8 x 6 rovná se 48, osmičku napíšu, 4 si pamatuju, 8 x 1, 8 a 4, 12, dvojku napíšu, jedničku si pamatuju, 8 x 1 rovná se 8 a 19, 928, 928, 928, to jsem počítal. Dobře, no a teďka vy zase si přerušte video a za chvíli vám ukážu řešení. Doufám, že počítáte poctivě. Takže 116, další výsledek 165, 126, ano, tak bezvadný. Tak a ještě jednou, nejdřív příklad já. Tak 8 je větší než 7, takže můžu počítat. 8 děleno 7 rovná se 1, 1 krát 7 rovná se 7a do 8, 1 chybí, dvojku se píšu, 12 děleno 7, to je také 1 a zbytek 5, 1 krát 7, 12 7 a do 12 ano, chybí 5, 6 se píšu, 56 děleno 7 rovná se 8, 8 krát 7, 56 zbytek 0 a dáme si to i se zkouškou správnosti, 118 krát 7, 7x8 56, 6 napíšu, 5 si pamatuju, 7x1 rovná se 7 a 5 12, 2 napíšu, 1 si pamatuju, 7x1 rovná se 7 a 1 je 8. 826, 826, já jsem počítal dobře, a další dva příklady jsou vaše. Takže zase si přerušte video a zkuste počítat. Tak máme? Dobře. 118 a další 188, 198. Tak a kdyby to pro někoho bylo málo, tak tady má další příklady. Na chviličku řešení. A tady jsou další příklady. A zase na chviličku řešení. Tak a já si myslím, že když tohleto, tohleto jste všechno vypočítali, tak si myslím, že už začnete dobře počítat písemné dělení jednociferným dělitelem.